Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak můžete napsat na klávesnici znaky jako end, paragraf, libra a nebo hvězdička. I jako první si ukážeme, jak můžete napsat znak Impresent nebo také end. Na klávesnici stlačíme levé alt a ctrl plus c. Druhá možnost, jak napsat tento znak je taková, že na klávesnici stlačíme levé alt a 38. Dále si ukážeme, jak můžeme napsat hvězdičku. hvězdičku můžeme napsat více způsoby, nicméně my si ukážeme ty nejjednodušší. Na klávesnici stlačíme pravé alt a pomlčku. Hvězdička jde také napsat tak, že stlačíme samotný znak na numerické klávesnici. Další znak, který si ukážeme, jak můžete napsat, je znak paragraf. Paragraf opět můžeme napsat více způsoby, nicméně si ukážeme ty dva nejjednodušší. Znak paragrafu můžeme napsat tak, že si najdeme na klávesnici znak, kde uvidíme znak paragrafu. Také můžeme napsat paragraf tak, že stiskneme levé Alt a na numerické klávesnici stlačíme čísla 0 1 6 a 7. No a na závěr si ukážeme, jak můžete napsat znak libry. Napsat libru můžeme tak, že na klávesnici stlačíme levé Alt a Ctrl a L. Také můžeme napsat znak libry tak, že stlačíme levé Alt a na numerické klávesnici stlačíme postupně 0, 1, 6 a 3. Takže to jsme si tedy ukázali, jak si můžete napsat různé znaky. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz, tak ho napište do komentáře. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu tak učiníte. Mějte se a nashledanou.